číslo 3314 společnosti České dráhy ze směru Bohumín přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Polanka nad Odrou, Jistebník, Studenka, Suchdol nad Odrou, Polom, Hranice na Moravě, Lipník nad Bečvou, Prosenice a Přerov. Pravidelný odjezd 14 hodin 37 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Ostrava Svinov. Vlak Eurocity číslo 111 Praha společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží Bohumín, Nepřidovice, Katovice, Sosnovice, Lůvny, Varšava Záchodňa, Varšava Centrálna a Varšava Vzhodňa. Pravidelný odjezd 14 hodin 37 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2841 společnosti České dráhy linky S1 ve směru Ostrava Vítkovice. Zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, jižní část, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 2841 společnosti České dráhy linky S1 ve směru Ostrava Vítkovice, Ostrava Kunčice, Havířov, Havířov Suchá, Albrechtice u Českého Těšína a Český Těšín. Pravidelný odjezd 14 hodin 45 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, rychlík číslo 740, společnosti